filmu Interview s upírem. AČT Art. Detektiv Filip Marlowe řeší složitý případ, kde pravda stále mění tvář. Kriminální film Hluboký spánek. Neděle s Českou televizí. Teď je 9 hodin. Český rozhlas Dvojka. Zprávy. Příjemné dopoledne. Česká pošta zprovoznila většinu svých online služeb a webové stránky. Ty nefungovaly kvůli včerejšímu požáru datového centra v pražské Olšanské ulici. Jaká je situace dnes ráno, říká mluvčí pošty Matyáš Vitík. Zhruba 3 hodin ráno, tak ty služby, které jsou online, už jsou opět funkční. Kromě aplikace Pohlednice online, na té stále ještě pracujeme, ale pokud si dnes někdo zajde na pobočku, nebo bude chtít přes web České pošty něco vyřídit, tak bude moci. Příčiny požáru pošta stále zjišťuje. Podle Matyáše Vitíka ho ale pravděpodobně způsobil zkrat. Odhady škod ještě podnik k dispozici nemá.